Vysoká škola chemicko-technologická pořádala už 3 ročníky workshopu. Jsou to vlastně takové jednodenní akce, na kterých se 4 přednášející snaží zaujmout přítomné, ať už mladé vědce nebo novináře, pro své vlastní téma. A protože je to workshop, tak vždycky následuje debata s těmi mladými odborníky na tom, co se na té přednášce povedlo, nepovedlo, čím by případně mohla být příště lepší. A pak samozřejmě otázky, pokud je to dostatečně zajímavé téma, na to, jak to bude dál, co ještě ten člověk případně v průběhu té přednášky neřekl. Většinou to bývají debaty ostré, vyměňují se názory na to, jaká je role těch, kdo o tom problému píší, nebo jaká je role vědců, ale každopádně přínosné pro to, jak vědu v budoucnu popularizovat lépe.